Před velmi krátkou dobou jsem na YouTube vydal video, kde jsme se koukali na počítač za 500 korun. V dnešním videu se přesuneme přesně na druhou stranu cenového spektra. Když na to tady tak koukám, leží tady velká spousta komponent. Ale že bych se vážně na nějakou těšil, se dá říct jenom o jedný. Je to vážně tahle kejsa. Je to NZXT H500i. Že jsem jeden z prvních lidí na českém trhu, kdo má k dispozici tuhle tu kejsu. A že jsem, když ne úplně první, tak jeden z těch prvních, kdo možná, že se k ní trošku vyjádří na YouTube. My v ní dneska samozřejmě budeme stavit můj osobní počítač. Specifikace jsou velmi jednoduchý následující. Šestijádrový procesor AMD Ryzen 1600X. 16 GB DDR4 Ballistics RAMek na frekvenci 2666 MHz, žádný RGB. Bílá deska Tomahawk Arctic B350, grafická karta Asuska, bílá GTX 1070, a samozřejmě bílá H500ičková NZXT case. A potom takový ty věci, které už nebudou moc vidět. Což je chladič, vodní chladič all-in-one, Navis 240 Pro od Silentium PC, EVGA zdroj Supernova G3750 a potom diskový úložiště zastává SSDčko a data SU800 a Seagate 2TB desktop disk. To je ve zkratce asi tak všechno, doufám, že jsem na nic nezapomněl. A ještě předtím, než si unboxnem case, bych řekl, že by bylo poměrně k věci začít si připravovat všechno, abychom to do té case mohli co nejdřív narvat. Začneme deskou MSI-kou, tou bílou deskou samozřejmě, protože celý tenhle ten počítač je laděn do bílo-černýho schématu. Tak. Tady není ta podložka na to. Damn it! Hold on, proto si musím zajít. Máme tady samozřejmě IO Shield, nějaký CDčko a zbytečnosti, které nebudeme potřebovat. Samotnou desku. Yes. That's it. Exactly what I was looking for. OK. Ne, chtěl jsem říct, že se přiznám, že už jsem tuhle tu desku otevřel, ale... Očividně ještě ne. Tady je nálepka. Hustý. Tak se na ní jdeme podívat. Očividně jsem ji teda ještě neviděl. I když jsem si myslel, že jo, tak jsem na ní asi koukal jenom přes tuhle tu folii. A poprvé ji jdu doopravdy vyndat a... Oh, holy shit. Holy fuck. Ona je tak hrozně bílo-černá. Pak má tadyhle stříbrný heatsinky, na který má takový modrý tyrkysový proužky, což možná trošku bude nepříjemný, ale myslím si, že tam jsou dva tak maličký, že to zas tak nebude vidět a možná mě to ani nebude tak moc štvát. IO Shield černý na zadku case snad nebude tak moc vadit. Takže jo, OK. A ještě jednu věc jsem zapomněl. Shit. Odmontuju tenhle ten chladič. Teda spíš ne chladič, ale tady tyhle ty kudy, jak on se tomu říká. Tenhle ten držák na chladič prostě si odmontuju, OK? Protože jestli něco nebudu potřebovat, tak je to přesně tenhle ten držák. Protože používáme samozřejmě ten náš all-in-one liquid cooler, který je samozřejmě lepší než většina věcí, které se do tady z toho můžou nacpat. A myslím si, že na takovýhle řešení se používají fakt jenom ty nejslabší věci, takže dost možná je to dokonce i to nejlepší, co do toho můžeme narvat. Oh yes. Tak. Tady to. Nevím, co s tím mám dělat, já můžu si to asi dá
klobouk, bo fakt nevím, už jich mám strašně moc z těch Lovorofo. OK. Teďka si teda vezmu ten procesor a vezmu si ho tadyhle odsaď. Ich. A osadí se to úplně jednoduše. Když se podíváte na ten procesor takhle ze zdola, nebo klidně ze zora, ona ta šipka je na obou stranách. Tady u toho rohu je taková malinkatá šipečka, která přijde tady k šipečce, která je na desce, kterou nevím, jestli úplně dobře vidíte. Buf. A je tam. A teďka akorát zase zpátky zasunu tady, to musí se to vytáhnout, tato pojistka, která samozřejmě odjistí soket, pak se tam dá ten procesor samotný a pak se to zase musí zajistit. Nice. Teďka si samozřejmě osadíme paměti jich DDR4, o kterých už tady byla řeč. Jak říkám, jsou to paměti, které na sobě nemají žádný RGB, ale díky tomu, že jsou naprosto bílí, díky tomu taky, že taky se v sobě má integrovaný RGB pásky, tak by neměl být sebe menší problém v tom, že by ta barva tam nebyla vidět, protože ta bílá perfektně odráží všechny barvy a mělo by to být tady dostatečně vidět. Tak, paměti jsem si teda zasunul takhle objeden do dual channelu, abych měl maximální propustnost na pamětech. A co teď? Čistě teoreticky už bych do toho mohl nainstalovat tu patici toho držáku na chladič, ale ona bohužel se musí potom přemontovat rovnou na ten chladič a mě se nechce úplně s tím matlat. Takže uvidíme, jestli ta kejsa bude tak dobrá, že to budu moct udělat až v kejse, že prostě vezmu tu kejsu, jak budu mít namontovanou přišroubovanou desku na ty distanční sloupky, tak jestli tam bude výřez tadyhle takhle na zadku, abych si tam mohl tenhle to dát. Uvidíme, jsem na to zvědav. Jinak tady ta deska, nevím teda proč, z jakého důvodu, ale asi jsem ochotný to nějak respektovat, má USB 3 dongle tady, má ho takhle vyvedený vyloženě dozadu. Možná, že to je kvůli cable managementu, což je super, a jestli to má kvůli něčemu jinému, tak to nechápu. OK, počkej, kolik to má fan hubu? Sys fan 1, CPU fan 1, pump fan, hustý, Sys fan 3, Sys fan 4, Sys fan 2, hustý. Tohle to má hodně fanů. A dokonce to tady má i header na RGB, super. To možná využijem, možná jo. Parádička. To mám radost. Nadhera. Výborně. Tak, tohle to teda teďka si můžu odnést asi. Spíš bych tak řekl. Máme předpřipravenou velkou většinu věcí, kterou jsme si mohli předpřipravit předtím, než to mrdnem do case. Unboxing týhle z té věci bude asi docela velká sranda. I když, nevím no, už jsem pár case otevřel, ale stejně si nejsem jistý, že to bude všechno úplně tak hladce. Nice. Teďka by to chtělo naprosto nějaký exkluzivní pohled, ale ona úplně bílá. Oh, yes. Sexy sounds, be like. Tohle bude spodek, tohle to by mělo být asi vršek, bych řekl, takže bych to měl překlopit asi takhle. A teď to odsaď nějak vytáhnout. Posunulo se to trošku. Jako, jo, je to case docela drahá. Víte co? Fuck it. Fuck it. Dobrý, no. I'm stuck! Fuck! Never mind.
Oh yeah, baby. Ježiš, ona je taková zvláštně malička, to je super. Počkej, tady je spodek, jsem to říkal. Oh yeah, zlato. Oh yeah. Tak jo. Tak, pojď. Krása střídá nádheru. A nyní vám představu. Ne, dělám si stranu. Oho. Hold on. Ježiš, tohle se úplně tak nejlepší mechanismus otevírání temperovaného skla. Na jeden tam screw. Jenom jeden. A ještě ke všemu captive. Teď se to takhle vysune, pokud se nepletu. Že jo? Jo. Ty bláho, teďka se to vysadí, pamatuju si to dobře. Oh. Ano. No, ale pěkně smrdí teda. tohle to nemá poli. A mně se šíleně potí prsty, shit, nevím. Ježiši. Už jenom kvůli tady z tomu, je to nejlepší case, kterou jsem nikdy měl ve svých rukách. Jo, je na tom folie, co budu? Nice, výborně. Ještě potom můžu šmatlat, protože je na tom folie. Dobré je to. Velmi dobré je to. Tak. Záda se otvírají asi velmi podobně, bych tak řekl. That is convenient. I see. Tak, věc první. Na vnitřní straně zadního panelu je tadyhle fan filter, teda spíš filtr pro přístup vzduchu, což je super. To je velká hitparáda, i když jak se to bude čistit, nevím teda. Tady se to a tady se to asi takhle odhákne a pak se to vysune. Nice. OK. Vyklepne se a může se fungovat skoro dál. OK, to se mi líbí. I když to bylo trošku náročnější, tak jsem s tím OK. Pár super věcí, mimo to, že tady už mají provedený cable management. Hoši, vy jste pánové. Vy jste borci normálně, vy už jste to udělali skoro za mě. Oh yes. Co pak je tohleto? To je asi RGB SATA bych řekl. Tady je normálně LED kontroler na RGB, což je docela v pohodě. Tak, tady máme potom svazek různých kabelů USB 3, HD audio, fan hub probably. I don't know. Pak se to bude muset někam zapojit. Tady už je vidět takhle RGB pásek, nalepený vzadu, vyvedený hezky, kvalitně. Velká hitparáda. A víte co, já se toho temperovního skla teďka zbavím. Tempered glass, handle with care. Well, would you look at that? Oh, na vnitřní straně asi nic není, takže už jsem si to zapatlal, nevadí. Handle with care. Okay. Tak jo. Výborně. Hele, tady je nějaká přihrádka s něčím. NZXT, oh yeah. Tak co pánové, co pak mi přinášíte? Řekl bych, že šroubky. Zip ties. Let's go. A návod?
Jo, tak tohle to je něco jiného než kupovaný case za tisícovku s temperovaným sklem. Tohle to je level vejš. Tady kluci mysleli snad úplně na všechno. Tak. Spousta šroubků, pár zip ties. Další šroubky, tady to je dokonce nějaký thumb screw. A dispenční sloupky, super. Všechno hezky separátně. V zavědatelných pytlíčkách, což je taky dobrý. Což je taky super. Tak víte co? To dám kejsu za tím bokem. Neboj zlaté, já se k tobě vrátím. Tak. Vidím to tak, že vodníka budu instalovat asi ještě jako úplně posledního. Teďka si totiž hodím dovnitř zdroj. Což bude jedna z těch nejjednodušších věcí. Když neberu to, že ho nejdřív budu muset najít, kam jsem ho vlastně vůbec dal. Jo, tady. I see. Tak. Zdroj si samozřejmě umístím fenem dolů, protože dole je velmi příhodně umístěný a jednoduše odnímatelný fan filter, což je naprosto skvělý. Především v takovým prašným, v takový prašný oblasti jako je můj pokoj. Takže odnímatelný fanfilter přijde vhod, i když si nejsem jistý, jak často to budu fanfiltrově oddělávat, ale je tam a stane se to hnedka jednodušším, takže možná se může stát, že to aj budu radši čistit. Což je velká hitparáda. Right. No, a co přijde na řadu teď? Z mýho pohledu nejspíš asi drobné utřídění si kabelů. A rozmyšlení, kam já vlastně šlehnu SSDčko. Check this out! Já jsem si říkal, to si snad dělej srandu, když nemůžu odendat přední panel. Jak na tady tu pozici mám asi přidělat to svoje AIO, jenomže ono to je na šroubky, ono to je odšroubovatelný. Ježiši. No tak tohle to je naprosto geniální věc, ale teďka si na to s lehkostí můžu nainstalovat to all-in-one. What? That's so cool. I love it. Holy fuck. No tak to je convenient, toto možná udělám snad i rovnou. No tak to je velká hitparáda, ale pánové, tohle se vám povedlo. A teďka jak já tam šlehnu. Počkej,
To bych si mohl nacvičit taky asi. Protože to tam bylo nějak asi takhle, tak bych řekl, že to tam asi tak přidají zpátky. Jo, oni tam jsou tadyhle ty zarážky. Tak tohle je cool teda. No tak tohle je teda zatraceně cool. OK. Tak jo, co teď? Čistě teoreticky bych si se mohl šlehnout grafickou kartu a pomalu začít roztahovat kabely, což je asi taky přesně to, co teď udělám. Takže já se zbavím asi... tohodle, i když mám takový pocit, že mě to zbaví akorát toho vertikálního uchycení. Mám pravdu, ale... teďka můžu s lehkostí odmontovat tyhle ty pozice. Jedna a druhá. Ty si někam schovám pro případ, že bych si někdy měnil desku. A nebo celý systém. Tak... abych měl případnou možnost to tam zase vrátit, aby to vypadalo krásně jako dřív. Jaká paráda. Tak, vezmu grafiku teda, hezky tam umístím. Takhle si tam šlehnu. Tam jsem dal ty šroubky. Semo. Tak. Jelikož se znám, tak já to přichytím jenom na jeden. Já vím, že jsem zvíře kvůli tomuhle tomu. Ale musí to bejt. Můžete mě za to víceméně klidněji soudit, je mě to tak nějak fuk. Prostě to tak hold musí bejt pro tentokrát, pro zatím. Tak a... ne, nemůžu tam dát grafiku. Grafika tam přijde až pozdějíc. Protože teďka já si musím rozvíst tyhle ty mikrokabílky k front panel audio a tak podobně. Takže to je přesně to, co já teďka udělám. Takže zdroj teď dopryč, protože ten zatím potřebovat nebudu. Ten přijde na řadu později. Řekl jsem front panel konektory, takže to taky teďka budu muset odsaď nějak dostat. Takže USB, USB a audio. Takže audio by mělo jít někde tady takhle vzadu a USB někde tady takhle předu. Když se na to tak koukám, tak já to udělám takhle, povedu to spodem, nevím teda jak na to USBčko, nevím jak na tu trojku dohážu, ale zbytek bych mohl jíst takhle spodem, i když teda vzadu to nikdo neuvidí, ale hej, we learn every day. Tak a teďka front panel USB. Oh, holy shit, oni to předdělali pro nás. Oh, ano, děkuju. Okay. Takže
přední USB. A teďka front panel. Ježišmarja, pánové. Pánové Fancy XT, já vás zbožňuju. To bylo asi nejrychlejší zapojení panelu na konektoru na předním panelu, který jsem vůbec kdy zažil. Bum. A je to. Oh my. No tak tohle to bylo teda úplně super jednoduchý. Počkej, hold on. Tady, takhle. Tohle, takhle spodem. Tohle, to, takhle. Tak. Přibližně, nějak tak, asi. No, ok. Fan, 1, 2, 3. Power. Hej. Hej, ok, great. Potřebovat front panel USB, který dovnitř přijde takhle, vyleze tudma. Tady se šlehne dovnitř. A zase půjde ven. Tak, to by šlo přidělat nějak takhle asi, přibližně. Tak. A teďka fakt už vezmu grafiku, ne, víte co, ještě jedna změna. Tak. Kde mám šroubovat? Musím si oddělat pozice na disky. Hold on, musím se k tomu postavit před kameru, protože jinak to nechytím. Jako utažený to máte teda všechno poctivě, pánové. Za to kudos. Ale proč to tady mám poškrábaný? Nebo špinavý? To teda nevím. Rádička. Jak to vložím k tebe? Tak
To teda nevím. Dobrý, no. Nevadí. Ale asi ho, ono to asi jedno. No. Asi bych měl dělat všechno pro to, abych nerozbil si pevný disk, co? To bych asi mohl. Takže disk si zašroubuju. Já ho tam asi zašroubuju všema šroubkama. Protože si doufat, že čím víc šroubků tam bude, tím pevnic to bude přidělaný. A tím menší pravděpodobnost pozdějiš, že bude nějak extrémně slyšet vibrace toho disku, že začne něco dělat. Doufám, že mám pravdu, protože jinak mě to asi trošku zklame taky ISA. Kovovej šraut na pevný disky. Nic moc, možná, že by se tam hodila nějaká vrstva gumová, ale tohle není něco, co bych úplně jako ocenil. Budíš, nedá se nic dělat. Tak a teďka to tam musím dát nějak přibližně. Asi takhle. Jsem rád, že jsem si to udělal fakt jednoduchý. Ty disky tam vrátit. Vážně jednoduchý. Možná až trošku moc, to už ani není výzva teďka. Tak. A teď jak ono to tam bylo. Takhle nic nějak. Dabžonky. Understood. Right. Doufám, že celý to šasi bude schopný nějak pohltit vibrace toho jednoho disku, protože jestli ne, tak si prostě našetřím na dvouterový SSDčko. Nazdar. A do tohohle z toho na tenhle ten disk si seženu 15 a bude to. Krása. Tak, jeden disk by byl, ale jeden ještě furt zbývá, takže to zkusím dát z cesty co o nejdřív. Oh well. Tohle je pitomý.
Tohle je vážně pitomý, nebo alespoň nechápu důvod. Proto abych si mohl našroubovat SSDčko, musím potom ještě šroubovat tady. Odsaď. Jo takhle, oni tyhle ty pozice jsou odnímatelný a libovolně přesunutelný. Tak to je ale zase na druhou stranu pěkně convenient. Fuck! Já je za něco zdrbu, jak hrozně na hovno to je. Ale v zápětí jim řeknu, že to je moc dobrý. No do prčic práce, to jsem to začal. Dobrá no, co se dá dělat, mají to docela dobře vymyšlený. I když tady s tou chycení těch disků se mi zrovna nelíbí. Je to takový na můj vkus zdlouhavý. Už vidím teďka, když by se na to někdo z toho NGXT kouknul, tak jenom mi. Tenhle kluk, ať si políbí prdel. Jesus. Krása střídá nádheru, almost. Takže tohle to půjde tudy mapa, až to na to má přesně ten svůj kanál. Co by to bylo, kdyby to nevyužívalo svýho kanela. Zbytečný, přesně tak. Okay, so far. Quite good. Da. Co ta jedna a dva. Výborně. Výborně, tak mám jenom SATA 1. Tohle je ale špatná SATA 1. God damn it! V tuhle tu chvíli poruším asi jedno z těch nejdůležitějších pravidel, kterým je SATY až jako poslední. Tak já si vezmu tuhle tu plochou SATU a dám ji tam víceméně jako první. Protože pak jak tady bude ta grafika, tak se obávám, že by se mě to nedělalo úplně nejlíp. Tak. A šlehnu jí. Šlehnu jí asi rovnou do desky. Žužo. Labužo. Tak. A takhle přibližně. To je správně. Tak se mi to vidí. Ah, shit. Fuck. Well. Improvizace. A tohle to projde. Počkej, jo, to projde. Tohle projde, nice, dobrý je to. Teď nastává čas na to, abych tam nainstaloval toho vodníka. A udělám to velmi jednoduše.
takhle. A bude to... Počkej. Takhle nějak, plus minus. Takhle zhruba. Možná, že 280 by bylo lepší než 240. Ale to zrovna po ruce nemám, takže unluck asi trochu, ale to nevadí. Ježiš, tohle se tak strašně usnadní tu práci. Alespoň je to to, co si od toho slibuju. Tak. Teď si to musím připravit tak, aby tohle bylo nahoře. No, chci to nahoru vůbec? Ne, já to možná chci dolů. Takže tady je ten hřešek. Takhle bych to na to měl šlahnout. OK, tenhle odnímatelný držák na přední feny by měla mít povinně každá bedna, protože to je takový usnadnění práce. Alespoň teda, když neberu v potaz to, že no, i když na to prostě každý třeba nechce montovat AIO, hrozně vám to tu práci usnadní. Vůbec nemáte tušení, jak moc. Tohleto je jedna z těch nejlepších věcí na této case, když neberu to, že je samozřejmě naprosto skvěle bílá. Tak a tada, měl bych být ready na to, to dát do case. Takže si na to připravím svůj workspace. Nějak takhle. Teďka už bych si pomalu měl připravit asi i tadyhle tu věc do procesoru. Hop. Úplně jednoduchý, když to má tato case, tak to prostě akorát neprovlíknu. Dám na to tyhle ty jako rádoby distanční sloupky. Když tam ještě nemám teda ten chladič, když to nemám ještě plně připravený, tak na jeden tady z těch horních já prostě šlehnu tu matku. Teď se to nikam nezme. Takže paráda. Tak, matka by byla. A... No. Teďka by byla potřeba teplovodivá pasta. Jo.
moje MX4, nic super fancy, ale používám to jenom na své fancy projekty, na nic jiného teda, ale to nevadí. Takže malej obánek. No, byl bych poněkud naštvaný, když by mě ta pasta spadla dolů na nějakou z těch komponent. Takže co já udělám, bude následující tah. Já to položím. Počkej, no. Je, dobrá práce. Tak, kejsu bych měl položenou. Teď do toho vrazím opatrně toho vodníka. Asi nějak přibližně takhle. Můj odhad říká, že tohle by mělo asi stačit. Tak. Přišroubknu si to. Aspoň trošku. Když ne ještě úplně na krev. Tak, teďka si přidržím tadyhle, tenhle samočký moment. Já jsem si chtěl zkontrolovat, jestli... Jo, tohle si to dá v klídku, v klídečku. Jestli mě nebude chladič vadit s pamětma, což by se samozřejmě taky mohlo stát. Takže z toho vodníka... si dojdu pro toaleťák a očistím si chladič. I když na tom viditelně už nejsou skoro žádný stopy, tak to radši udělám. Ať můžu při tom taktování využít pokud možno co nejvíc možných a nemožných věcí. Tak. Čekej, jo. Já nevím, jak to esko patří. Dám ho dolů. Asi nejspíš. A teď mě to nedá, vole. Tak ho dám nahoru. Naštěstí esko je symetrický. Takže... je úplně jedno, jak to sem šlehnu. A technicky za to... by to mělo vypadat furt stejně dobře. Ne! Tak, jedna matka by byla. A teďka... křížem na ní. Přichytím druhou matku, abych měl klid. A teďka už akorát do šroubu ty ostatní. Dotáhnu to když tak šroubovákem. A je to hotov sol. Tak jeden. Teda jedna. Druhá, třetí, a čtvrtá. Tak, čtyři matky by byly hotovson. Mně teďka zbývá protáhnout tuda tu kabel. Tak, to je věc jedna, věc dvě. To je tak nechutný vedro, fuj.
A já budu muset obrátit fany. Tady je šmudla můj, hodný je. Já vím, mám tady trošku bordel, každopádně celý setup budeme předělávat v příštím díle, v příštím videu. Pokud to nechcete zmečkat, klikněte na subscribe, jej, a na like můžete klidně taky. Každopádně spustí se, nespustí se, spíš ne, páč bych řekl, že jsem nezapnul zdroj. Ježiš, tady je tak málo místa na to udělat i cokoliv. Výborně. Rozsvítila se grafika, což je dobrý znamení. Co se děje? Signál! Would you look at that? Yes! Teď mám radost. Teď mám vážně radost. Video s benchmarkama a tak podobně si ukážeme někdy příště. Tohle byl jenom build log. Uvidíme se někdy příště. Díky za pozornost a uvidíme se. Páčko, ještě jsem chtěl říct like and subscribe. Sledujte mě na sociálních sítích, odkazy jsou dole v popisku. A hudba taky. Mějte se krásně.